všem tátům doporučuju, aby svoje syny sem vzali, protože když mají dobrý vztah, tak jim to hodně dá. Bylo super, že jsem tady přijel s tátou, tak jsem si s ním mohl povídat a zblížili jsme se. Tenhle kurz mi určitě dal jako hodně ponaučení vlastně vztahu s tím mým nevlastním tátou. Na tomto kurzu se mi líbilo, že se tak otevřeně mluvilo o sexu, protože u nás doma se o tom nikdy nemluvilo. V zásadě to převzalo jako kdyby moji roli jim to vysvětlit, takže jsem to přivítal. Myslím, že je to pro jakéhokoliv otce a syna. Já si myslím, že přesně ten táta, který si myslí, že to pro ně není, tak to je přesně ten, který by tady měl být.